Přišel jsem se podívat na jeden ten závodní tým na William Art, který pomáhá začínajícím jezdcům, jak to dělají, protože samotného mě zajímá, jak vlastně funguje ten okruhový motorsport a přemýšlíme o tom, že se pomalu začneme taky pomalu přesměrovávat na ty okruhy a tak chceme začít s někým, kdo tomu rozumí a myslím si, že to je ten správný tým. Dojmy z celkového závodu jsou super, atmosféra báječná, traťáci to zvládli, tým, skvělá podpora, fanoušci, sponzoři, všechno super. Udělal jsem malou jezdeckou drobnou chybičku, ale příště to napravím, slibuju. Karbonia tam prostě dneska super, děkuju klukům, závodníkům našim, děkuju celému týmu, děkuju našim hosteskám, děkuju kameramanům z OFO TV, děkuju všem, prostě byl to úžasný, super den, nádherný prostě, přes i mokrou kvalifikaci, úspěch, takže jsme nadšený prostě.